Ještě pokrevník, prosím, jo? Český plnokrevník, jo? Já nechala to. Hele, moje mamka umírá. Ona už ji tady drží. Krásnýho koně. Ale moc to nezalejme, aby tě ještě nevyrost. Františku, zařechte, jasno. Dokážeš si představit, až to vidí vnoučata? Neboj se ho, pohodí ho trošku. Pardon. Ne, na to nemůže, na to nemůže. Na to ne. Ty nožiska, to krčisko. Františku, my jsme si to mysleli, že určitě bude ještě přes bude kouknout. Ale protože vlastně... Ty bys asi na něj nevyskočil. Tando. Tak ti přivedou koně, na koně si vyskočit můžeš!